Víte, já se někdy tak rozruším. Prosím tě, ať se ti nechto! Najednou mi jde všechno na nervy, hlavně ženský. Co? Já se to nemůžu, že tě doma odsplinkli! Co odsplinkli? Ale uhodit ženu, to snad ne. Já to asi jednou udělám. Svědky jsme zatím nenašli. Po totožnosti zavražděné Paltrámy. Zabili psychopat. Kdyby vám chtěl hodit něco kolem krku, třeba punčohu, toho byste si všimla? No to snad jo, ale chytně oběma rukama. A jak, ze předu nebo ze zadu? Černá punčocha. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.